Pseudopaluše. Je smutný, jak ve štaci mizí jedna dobrá klasická paluša za druhou. Čeháčko dávno pali, nad schodama v piči, o lokále u Róze nemluvě. Místo těchhle svatyní desiny určených k rozjímání pohokně s půl litrem co nejdál od staré a dementního šéfa, kde čuměním do děr na žlutých záclonách se spojenýma rukama s féfou pod bradou jak v kostele zrelaxuješ za jeden večer 100krát víc, než kdyby jel na metr do varu nechat si probublat kule ve vřídle. Se dneska otevírají moderní, nalakovaný spoty se zářivkama, co jsou útulný asi jak čekárna na Kožním u Any a ve kterých se sice načesanej a jak pomeranč vysolárkovaný pinkl na silu přivětivě tlemí a přeje ti u každého hrnku na zdraví, ale protaženým rypákem ti dává jasně najevo, že tě šacuje na lacinou piču, páč na stole vidí spartičky v měkkým, což mu správně napovídá, že tringelt nehrozí. Tyhle bezduchý místa bez štamgastů si nezaslouží nazývat výčep nebo lokál. Páč tam má hrnky nosit zásadně němej, nasranej old school mukl, co když poručíš kořku, tak bez poděkování a hnutí brvou mlčky vyvrátí palicu až na záda jak plišovej medvěd a v sekundě tam bachne decku bez ohledu na obsah. Páč dobře ví, že hosti si nejvíc váží obsluhy, co se s nima bez odmlouvání nachčije do krve. To už se ale dneska ve štaci moc nenosí. A místo toho se vymýšlijou pičoviny. Vždyť co to je za more si udělat palušu bez zicu? U nás na stojku leje leda pasr, co mu stará zatáhla ručku, takže to do něho musí pořádně hrčet, aby si během hodiny stihl odrgat svých 8 kusů. Tyhle vynálezy a bezpohlavní reštiky nám sem importujou manažeři z Prahy jak amíci demokracii na Střední východ, i když jim tady o to nikdo nestojí. Ve štaci dobrovolně vyžadujem tvrdou diktaturu výčepáka, přísnou hospodskou šariu. To znamená, kde se pasr, co se nenalije na max, nemůže divit, že dostane ve futrech 20 ran tágem na ledviny na cestu a ne, že na sebe budem s pinglem roztomile pomrkávat jak na koc v šalíně, když jí chceš naznačit, že máš fest napučený hózny v rozkroku, a proto mě vždycky zpráva, že se zás zavírá další klasický puf, zasáhne, jak kdyby spadlo letadlo s komplit partou na palubě. Páč, každý člověk přece tráví rád čas v prostředí, ve kterým se cítí maximálně přirozeně, kde nikdo neřeší, že občas třeba lítáme s klukama po paluši s cabanama venku, nebo že jsem došmatlal do betle v zechcaných šuflatech. Dyť v těch křuskách je nasáklý jenom chcaní mých boys, nebo štamgálů, to znamená lidí, který znám od nepaměti a se kterýma sdílím životní hodnoty v podobě každodenního námrdu. Proto ve své paluši zásadně pokládám chleba v klidesu celou plochou na tejbl jak Domašov a neopírám si ho o talíř jak Dylina ve strachu, jaký čuně se tam předtím opíralo upocenýma loktama. Nebo bych se cítil trapně, kdybych vyskládával prkínko hajzlákem. Vždyť vyrážku máme jenom jednu, tu našu. Nebo nemektám jak afektovaná koc, když z chlapa z ničeho nic vychlejstne 5 litrů šťávy pod stůl a ohodí komplit partu až po kolena. Ani do piče neběžím jak školák žalovat k výčepu, že nějakej míň šikovnej boj ucpal mušlu blitím a teď tam leží smotanej jak koberec. Naopak, s respektem pasra vytáhnu za čapy z retychu ven na luft a začnu ho křísit zelenou rovnou z lampy. Vždyť je to přece ten kluk, co do šmatle do paluše každej den už na meníčko
a až do Machlbery si teplákama leští svůj oblíbený tympl pod Kysnou. Taky obdivuju historický zákoutí milované Paluše, jako například našu mísu. Letama nepravidelně vychcanou podobně, jak staletíma zešmatlany schody na Pernštejně. Nebo mastnej důlek v omítce nad korytem, kde si přichcaní opírají na litou palicu už celý generace našich otců, kteří si pak všichni svorně a bez rozdílu poctivě utírají pochcaný pracky do jednoho zvlhlýho ručníku, místo aby si na ně nechali jak nějací teplingři milostivě foukat horkej luft z jakési mašiny. Takže se nedivím, že borci od nás vyhrožujou, že si po zavíračce, den předtím, než přijde definitivní machl, na tom plesnivým ručníku jeden po druhým hodí mašlu na pípě. Nebo že se radši hromadně otráví tabletama do pisoáru, než začínat sám nanovo v jakýmsi nekuřáckým akváriu s bezejmenýma pinklama v kostkovaných košilkách, jak kdyby jim to zrovna máti spichla z úbrusu, a bez nálady marně odezírat futra, jestli náhodou neleze dovnitř někdo ze staré sajtny, co se postrácela po štaci. My nejsme proti pokroku, ale tady jde o tradice. Ruku na srdce. Jak by se vám líbilo, kdyby najednou zamachlovali všechny oblíbený priváty, místo nich všade naflákali velkokapacitní bincárny a zmateným pasrům leta navyklým na Hanku nebo Silvu by tam z ničeho nic začali bezcitně posunovat jednu anonymní koc za druhou rovnou na žalud.